Ještě před začátkem videa bych rád poděkoval lidem, které můžeš vidět na obrazovce za jejich finanční podporu mého kanálu. I díky těmto lidem mohlo vzniknout dnešní video. Čau čau, já tě vítám u dalšího dílu ze hry Fall Guys a po týdenní pauze se opět vracíme do první sezóny, kde dneska se společně pokusíme urvat nějaký to vítězství. Doufám, že se mi to na to video povede, na video se mi ještě nepodařilo dát ani jednu výhru. Každopádně po týdenní pauze, lidičky, já nevím, jestli tady náhodou nejsou nějaké nové mapy. Doufám, že přibyly nějaké nové mapy, protože tahle hra by je krucinál potřebovala. Jestli vývojáři nebudou přidávat nové mapy, tak se trošičku bojím, že by tady mohl začít být problém. Co tady máme v shopu? Máme tady koně, ukáž. OK, to nevypadá špatně. Koupíme koně. Za kolik? Za jednu korunku máme a za jednu korunku máme. Dvě nám ještě zbydou, takže kruci potřebujeme nějaký to vítězství, kde ho máme. Jdem si ho rovnou nasadit, outfits. A tady to někde bude, ne? Face ne, tady je vršek koně a dáme si ještě spodek koně. Ježíš, to vypadá divně. Jehohoho, co to kruci je? Halo? Co jsme to zase koupili? Pane bože, ukáž, já to chci, já bych to chtěl hnědý. To nedopadne, tak to necháme oranžový. No nic, nebudeme se nejdál modit a jdeme rovnou zkusit štěstí v první hře. Jak se nám to podaří, doufám, fakt doufám, jestli tam jsou nové mapy. Jestli o něčem novém víte, určitě mi nezapomeňte napsat do komentářů. Rád si to přečtu, rád se podívám na novinky, no a jdeme na to. Jako první tady máme závod, na který už všichni moc dobře známe. Doufám, že se mi to podaří dobře zaběhnout. Jak jsem říkal, týden jsem to nehrál. Forma bude absolutně někde mimo. Jsem zvědavý, kolik lidí tam bude mít koně. Už vidím minimálně 2 lidi, 3, 4, 5, no pár lidí tam s tím koněm je. Asi to nebude nic extra vzácného. Hele, běžíme, jdem si pro vítězství. Pozor, kuň běží. Uhni, uhni. Musíme to přeběhnout, musíme to přeběhnout. Tak to ne, tak jsme to nepřeběhli. Toto nezačíná úplně dobře jako. Hele, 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 ananas mi spadl na hlavu, tak se mi to vůbec nelíbí, my se dostat do první vlny, no to už nestíháme, pojďme, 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 prosím vás, začněte to otáčet, děkuji, běží, pozor, kuň mal běží, pozor, yes, stihli jsme to lidi, tady se nám to zavírá, to už nestíháme, nevadí, nevadí, počkej, počkej, už běžíme, my běžíme na čtvrtém místě, OK, tak to si nechám líbit, že my jsme tam doběhli takhle dobře, může být, to vypadá, že máme první mapu proběhnutou a že jsem to úplně nezapomněl, makej koni. Makej, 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 malfe. Yes, jsme třetí, parádička, jsme kvalifikovaný do další hry. O krok blíž tomu vítězství. Máme tady další závod, ale lidičky, já si začínám myslet, že v tom Fall Guys odstranili snad týmové mapy, nebo já nevím, protože furt tam jsou závody, minimálně začali dávat míň. Každopádně startujeme hned vepředu. To se mi líbí, musíme to dobře proběhnout, protože tohle to není první závod, je to už druhý závod v pořadí. Kvalifikuje se pouze 29 lidí, což jako není úplně hodně. Běž doprava, nech mě koni, co to bylo, proč je takhle stáhl. Dobrý, máme první checkpoint, hele, hele, běžíme mezi prvníma, to je dobrý. Tak se mi to líbí, když to udržíme mezi prvníma, to by mohlo dobře dopadnout. Pojď, skočíme tam, rozplácem se, běž, proč, proč mi spadl na hlavu? Proč se tohle, máme nějaký nervičky tady u toho. Musíme makat, on mi tam někdo spadl na hlavu a tím je sundal. Hele, hele, ne, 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 ne. Co se stalo, proč se vždycky rozplácnu? Halo, to dřív nebylo. Běž, malfe, furt máš šanci se dostat, furt máš šanci se dostat. Ej, zase, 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 teď jsem se nerozplácl. Tak já tomu přestávám rozumět, každopádně jsme hodně pozadu, lidi. Tohle, jestli se nám podaří ještě otočit, tak bude malinký zázrak, ale kdo ví, stát se to může. Pojď, jsme tam, jsme tam, jsme tam, jsme tam. Pojď na tu modrou, ne, na tu žlutou. Chceme žlutou, ano. Pojď, skočíme tady na fialovou. To mi nevyšlo, kruci, na to se tím kopitem nemohl chytit. Nevadí, už jsem dostal první člověk do cíle. Hej, takže my jsme vypadli takhle na začátku. To je přesně to, čeho jsem se bál. Po týdnu se vrátím a nebudu to absolutně umět. Makej, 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 makej. O, jsme tam, jsme tam, jsme tam. Kolik tam zbývá lidí? 5 lidí je v cíli, zbývá 14 lidí, ne? 24 lidí, malo hashtag, malo matematik prostě. To dáme lidi, to dáme jako nic. Na žlutou, o, na ty žlutý je hodně lidí. Jo, tak pro jistotu skočíš prostě mezi. Než si nemůže vybrat žlutou nebo modrou, skočíš mezi, OK, přesně tak se to hraje. Pane bože lidi, já se chytám za palicu tady už. Tak, jdeme, jdeme, furt se tam můžeme dostat. Furt se tam můžeme v pohodě dostat. Ok, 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 kolik? 10 lidí, makej malfe, makej, pojď. Ne, na druhou stranu, kolik? 9 lidí, 8, pojď, prosím, prosím, ne, to je škoda, vypadli jsme těsně, těsně.
Máme tady další starou dobrou známou mapičku s názvem DoorDash, takže budeme proskakovat dveřma. Doufejme, že budeme mít štěstí a najdeme vždycky ty správné dveře, aby jsme doběhli do cílu. Posledně se nám to úplně nepodařilo, přeskončili jsme těsně před cílem. Nedá se nic dělat, teď to vyjde, musím se rozehrát po té dovolené. Co se točíš ty, Elito? Jo, tak takovýhle já mám štěstí přesně na ty dveře, nevadí, hele, to byly první dveře. To je všechno v pohodě. Běž Malfe, běž. Tady se to navralilo, ten ananas tě sundal, Počkej. Který? Vlevo. Běž Malfe, utíkej, skoč tam. Bacha, kuň běží, kuň Malf. Kuň, běžím. Dobrý, kvalifikuje se 36 lidí, to je celkem málo, ne? Jest, tady bohu, někdo mi tam nakopl, celkem mi pomohl, sice mě sundali na zem, ale furt je to dobrý. Pojď, dostaneme se tam lidi. Ne, zas mě tam někdo nakopl. Hele, to není dobrý, tohle není dobrý. Nebo je to dobrý, zdrhej Malfe, zdrhej. Jo, tam jsme, nevěřím tomu, že prohrajem, pojď. Osmý místo, nějaký 20. místo, něco takovýho, každopádně kvalifikovali jsme se do dalšího levelu. Fú, je to nějaký těžký pro mě takhle. Po tom týdnu. Lidi, to je fakt zajímavý. Máme čtvrtou hru a je to další závod, tentokrát Slime Climb. Tak jsem zvědavý, jestli se nám podaří, víš, kdo mě tam drží za ocas, oni mi tam šáhají na ocas. Makej Malfe, pěkně tady popíhám, já nemám rád ten začátek, když tam skáču takhle napřímo. Pojď, projdem to, easy, nestrkejte se, Malf běží, bacha, Malf běží, kdo mě tam drží, ale já jsem to viděl, jak mě tam někdo šál na ocas. Bacha. Ale tady půjdeme hned na tomhle doprava, pozor. Jau, někdo mi tam se střelil, halo. OK, tak to není dobrý lidi. Tohle to začíná být špatný, počkáme, až to přejede. Běž Malfe, běž. Ne, tohle se nemělo stát, ještě balón. Chápeš to? A už sem jde ten sliz. Pojď. Fú, yes, tak jsme to dali. Tak tohle to bylo těžký. Tohle to bylo těžší, než jsem čekal, utíkej Malfe. Utíkej. Nesmí mě to stáhnout, stáhni mě na druhou stranu. Běž. Další těžkou část máme za sebou a teď přichází moje nemezis. Nenaražej do mě! Běž, bacha na ten agresivní ananas. Mal běží, jo, jsme tam. Přeběhneme sliz a už tam bude jenom jedna, vlastně dvě těžké pasáže. Teď tady každá pasáž těžká. Ach jo, prostě nemůže být jednoduchý se kvalifikovat, to by se asi kvalifikoval každý. Tak počkáme, běžím, uhni. Počkáme, běžím. No vidíš, ty jsi běžel moc rychle, tak si spadl, běžím, to bylo těsný, lidičky, a tohle to musíme proběhnout, tohle je jedna z nejtěžších pasáží, co tady vůbec je. Ne, krucinál, já jsem zase vypadl, proč já? Máme tady moji oblíbenou minihru s názvem Rollout, na který prostě nejde spadnout lidi, tohle to je tak jednoduchá minihra. První minihru jsem odehrál za kamerou, aby jsme tady se nezdržovali nějakýma závodama, aby jsme se měli aspoň šanci dneska tomu finále přiblížit. Pozor, kuň běží, pozor. Běžím. Počkáme, jdeme sem. Otočka, kolik vypadlo lidí? Zatím vypadly dva lidi z 16. Já nechápu, jak ty lidi můžou vypadnout, teď je to úplně jednoduchý. Viděli jste toho borce, jak to tam poslal vpravo? Ten tam skočil čipku přímo do toho slizu. Paráda, 7 lidí, tyjo, to vypadává jak na běžícím páse. 8, pozor, nestrkej do mě, bacha. A to si dej pozor, chytím tě párku a schodím tě dolů. Běž, počkej, neblbni, teď běžím, pozor, moje místo. Co ten dinosaur dělá? Chápeš to, jak se tam mohl takhle prorvat? Co to je za neandrtálce, ty jeden, pojď sem. Schodím tě, pustně. Počkej, on spadl. pozor, běžím. Dobrý, 3 lidi musí spadnout, ještě 3 lidi a nesmíme tom být my. Bacha, jsme tam, paráda. Máme druhou minihrou za sebou a finále je tuším 5. takže ještě 3 jsou před náma, musíme to dát aspoň do toho finále, ať tam není žádná týmovka. Moje oblíbená Jump Club je tady, parádo, tak na ten se těším lidi, na ten se mega těším. Kolik musí přežít? 10 lidí musí vypadnout, ježiš, tak to vypadne hned, jo. To je v pohodě. Počkám si, pozor, Malf běží, bacha, tučňáku, uhni. Hele, nestrkejte se, musím to tady přeskočit. On je držel tenhle Jelimán, já ho viděl, jak mě držel, abych spadl. To víš, že jo. Kolik vypadlo lidí? Ještě nikdo nevypadl, vážně? To jsou ty lidi v tom tak dobrý, nebo co? Skok, dobrý, easy, jsme tam, ať už první vypadnou.
Hej, to vůbec nevypadává. Nedržte mě, bacha, skáču. Yes, 4 lidi teďko vypadli, musím běžet. Skočím si, parádička, už se to zrychluje. Už se nám tady roztáčí ty hvězdná kola. Je to tam, měl jsem ho tam schodit dolů, krucinal. Měl jsem tu možnost, skáčem okamžitě. 5 lidí ještě musí vypadnout a nesmím to bejt já. 4 lidi, už se nám to krátí, pojď, musím si krutku popoběhnout. Vyskočíme 2 lidi, paráda. Jsme tam? Jsem říkal, že prostě jump klub, tam jsem silnej. Paráda. A je. Tohle to mi nejde, lidi, tohle to bude mega štěstí, no nic, běžíme. Rovnou se rozvášníme a skočíme tam, uvidíme, jestli bude mít štěstí. A je okej, tak u mě to není. Tamhle vlevo to je, aha, může bejt, takže poběžíme za nima. Už musíme běžet opatrně. OK, tady to někde bude do pravice, záhni doprava, běž ještě, neboj se toho. Dobrý, netlač se, pustně. Riskem to. Oh, dobrý, pozor, puste mě. Ještě to bude, paráda. Teď to bude tady, jasný, teď to bude sem. Ne, tam to nebylo. Ach jo, lidi, a tohle to je hodně špatný. Oni už jsou hrozně blízko cíle. Ne, počkejte na mě, Malfuš běží, nebojte se nic. Kolik se kvalifikuje lidí? 7 lidí. Dobrý, jsme tam, jsme ve finále. Lidi, jsme tam, 4. místo, 7 lidí, jsme ve finále, myslím. Ale ne, proč já? Tenhle závod mi lidi vůbec nejde. Proč musím na finále dostat tenhle závod? Proč tam nemůže být nějaký showdown nebo něco takového? Nevadí. Furt jsme neprohráli. Jsme konečně společně na videu ve finále a teď jdem si pro to vítězství, jdem si pro tu korunku. Bacha, Malf běží. Hlavně mu nešajte na vocaz. Jo, jen sám pobejte. Musíme mít štěstí, aby na straně se střelili koule. Musíme mít mega štěstí. Běž. Dobrý. Všechny koule šly zleva. Bacha, koule. Bacha, neže mě to zestřelí. Dobrý, žijeme. Ne, koule, kde se tady vzala? Ach jo, furt to může vyhrát. Lidi, pohoda, neplašte, furt se můžeme dostat. Jsme celkem blízko tomu, si myslím. Je vedle, au, koule, to bylo těsný. Běž, Malfe, ne, já jsem se tady natáhl. Tam už je někdo hrozně blízko. Ne. Já jsem to zase nedokázal. Krucinál, to jste mě nemohli nechat vyhrát. Ach jo, to je škoda, ale byli jsme spolu, lidičky, na videu ve finále, ale taky to je snad poprvé, co jsme dali video a dostali jsme se až do finále. Paráda, já jsem naprosto spokojený po té týdenní dovolený, chvilku mi to trvalo, než jsem se do toho dostal, ale vidíte, furt to tam je, bylo tam finále, takže každopádně, lidičky, jestli máte nějaký novinky ohledně téhle hry, určitě mi to nezapomeňte napsat do komentářů a já bych to tady asi pro dnešek ukončil. Dostali jsme se společně do finále, jsem mega spokojený, takže jo. Pokud se ti dnešní videjko z Fall Guys líbilo, určitě na nezapomeň dávat like, no a já se tebe brzo budu těšit u dalšího videa. Zatím se lidi mějte a čau.